Dámy a pánové, vítám vás u svého dalšího videa. Já bych se s váma chtěl podělit o jednu hru, kterou mi momentálně teďkon zaslal New Shift Player. Takový let's player na vzrůstu. A určitě hodně z vás zná gamera. A já mám tady pro vás hru Létající gameříček. Je to na podobném principu, jako je takový ten Birds, Firebirds, nebo jak se to jmenuje. Super. Super. A jako musím říct, že já jsem se zatím ještě nedostal ani přes ten první sloupek, jako to je úplně úžasná hra tohleto. Super. A já to prostě nedám tohleto, to je... Pokud jste tohleto už někdy někdo z vás hrál. Super. Super. Prostě to úplně pobaví, jako odkaz na tuhletu hru vám nechám tady pod videjkem, takže se klidně na ní podívejte, jako je úplně úžasná. Člověka to rozesměje i na sere zároveň. To... Super. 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 Já si myslím, že tímhletím bychom mohli asi skončit. Snad se vám toto krátké videjko na tuto hru líbí a možná uvidíme v komentářích i, co nám na to řekne gamer. Já děkuji New Shift Playerovi, že mi to poslal, tuto hru. Asi ta hra je už delší dobu známá, nevím, kdy ji vydali, tady nevidím nikde datum vydání téhle hry. Ale Facebook, tvůrce Létajícího gameříka, New Shift. Takže New Shifte, děkujeme ti za tuto úžasnou hru, opravdu jako hodně člověka pobaví, jsi fakt dobrý a díky. Já si myslím, že to si zaslouží potlesk. Díky a čau další video.